Každopádně, v čem to mají holky lehčí? 4 otázky pro 20 kluků. Z jakou celebritou by se zespal? To bude Megan Fox. Megan Fox. Yellow. To je dělo. Tak jsem ovocen. Třeba Emilia Clarke z Hrou trůny třeba, to je střela. Tak to je jasný. Ariana Grande. Tak to ani za kokot. Čau Patriku. Trojka, ty vole. Nahned. Jo, Margot Robbie. Margot Robbie. Jako, o tu bych si kolaci opřel, no, Margot. Jo, to je pro mě prostě nejkrásnější. Kamo, ale to je reálně insane with the fact, že všichni říkají ty stejný. Žena na zemi, jo. Eva Greenová. Lady Gaga, líbí se mi Lady Gaga. Tak třeba z Transformerů jedničky, ta černovlasa. Megan Fox? S Megan Fox. What the fuck? Tak to je jedno z Scarlett Johansson. Ne. Alexandra Daddario. No já tak se jmenuje, ne. To jo, Rose Brie. Herečka je asi 45, ale mojím sexuálním idolem už asi od nějakých 12 let. To bez nejde. Tak Selena Gomez mi zajímá. Co se týče jakoby československé scény, tak určitě, jako omlouvám se tím Patriku, ale Jasmína a Aguilajič, nebo jak se jmenuje, prostě Jasmína. Nuc jako Nudes, jako Pele. To jsem dělal každý na týhle době. Poslal. Jo, posílám. Kamu tenhle týpek. Dělal každý na týhle době. Kámo, tenhle týpek vypadá jak jeden týpek z toho TikToku, já nevím jaký, z takovýho mýmu. Poslal. Jo, posílám. Ale vždycky to musel být vkusně vyfocené. Jsem fotograf, tak to vždycky stálo víc za to. Jo. Jako Pele jsem neposlal, břicho jo, stehna taky. Stehna? Bohužel jo. Bohužel. Bohužel proč? Někam se to dostalo? Jo. Přesně tak. Ano. Ne. Ne, neposlal. Kamaráde, proč už no, posílal? No, tak jako ty? Asi jo, mládí nějaký to bříško tam padlo, ale nic velkýho. Jakoby poslal, ale ne úplně, že by bylo vidět všechno. No, tak jestli se počítá jako břišáky, tak to mám i na Instagramu. Neposlal. No, počkej, nebo to jak to bereš? Ne, jakože přesně taky jako břišáky jo, ale jako taky vůbec no. Ne. Ne. Asi jako... Počkej, co? Nevím, právě břišák je třeba chápu, ale proč bys poslal prostě dick, kámo. Ne. To dosáhně není, prostě to ani vypadá dobře. V čem to mají holky lehčí? No, tak schválně. Asi jako jenom v jediný věci a to, že mají vždycky pravdu, no. Že muž má doma buď pravdu, anebo klid. Podle mě, jako hodně věci. Ve všem. No, asi ve všem, že jo, protože... Kluci prostě obstarávají snad všechno. Je o ně postaráno. Bere se na ně větší ohled. Takže se s nima musí zacházet, že to jsou prostě holky. Třeba ve sportu. Mají to lehčí se prosadit v tom sportu, protože těch holek je prostě málo. Tak to bych ani tak neřekl právě, že... Právě, že spíš horčí tí holčičí sport, právě, že spíš moc lidí nezajímá, ne? Takže tvtf, to je na piču, ne? Můj kámoš z týpky dostal nudes a pak s tím skemoval obedny na Steamu. No ale tak reálně co tak za logiku, že mají lečíce proslavit ve sportu. Prosadit. Tak dostal jsem holčí v sportu. Takže tam stejně jsou jenom holky. Plus prostě na holčičí sport se moc lidí nekouká. Takže to ještě těžší. V baru. Navazování vztahu? Co se týče právě jako vztahu, když jako musíš, jako kluk prostě musíš tu holku jít oslovit. Určitě lehčí třeba co se týče drinku, že mají. To je true, ale prostě holky jsou s kým chcou, kluk je s tím na koho má prostě. Prostě holka může být dosáhá s kýmkoliv, jakmile není totálně ugly. A když je totálně ugly, tak se dá make-up. Drink je zadarmo. Většinou za ně chlapi plačej. Hele, nemusí se tolik dvořit, nemusí tolik ty kluky nabalovat, jo. Tam stačí udělat tohle a ten kluk prostě jde, jo. Když se člověk někoho zbalit, tak se hezky oblíknou a my nějakým způsobem nedokážeme odolat. Já nevím, mě moc nepřijde, to mi je lehčí. Co myslím, že v ničem. Jsi
Stejně taky make-up, no ale tak ty máš prostě jako tu zlobří držku, že jo? A to ti nepomůže make-up prostě. Nemyslím, že to mají lehčí, ale myslím, že to mají těžší. Myslím si, že my kluci to máme asi spíš lehčí než holky, obecně. GG's, most brain dead YouTube user. Je u holky důležitá postava? Ne. Tak samozřejmě jo. To bych chtěl, aby to rozvedl, tento komentář. To mě překne. Ano? Je. Yeah. Ano. Podle mě jo. Tak rozhodně, že jo. Tak velký bonus to je. Určitě. 100% jo. Tak víš co, nikoho nepoznáš jako víc, pokud tě nezajme jako... Kamu, tuhle anketu chci pro holky, tuhle anketu. V čem to mají kluci lehčí? Mají video o tom? Takže že určitě je důležitý. Ano. Docela tam jako je důležitý, no, co si bude? Jo, určitě. Tak je to asi jeden z faktorů. Určitě. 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 Jo, i ne. Na prvním místě určitě není postava. Ano? Je. Jako, ale bohužel v dnešní době ty holky na to docela kašlí. Počkej, Maj? Nevím, jestli to je ono, ale kouk na tohle. Jo! Let's go, ty piče, okej. Okay. To nevím, no, asi neřeší nějaký věci tolik jako holky, no. Nevím, nemají krámy? A prostě vůbec celkové. Se jako přijde, že usmějou a holky jdou většinou. Aaaa, no tak to ani koko. No tak to samozřejmě, no. Tak to bych chtěl teda vidět. Tak to bych chtěl tohle to vidět, no. Tak to bych chtěl vidět. Ve všem hlavně balení holek. To... Kamo, co? Okej, dobrý, ty typky jsou totálně clueless. Anebo jsou totálně lost. Je balení holek. Ty koko, no tak to nevím, no. No sám, jak říkám, holka je s kým chce, kluk je s tím, na koho má prostě. Holka může být dosáhl s kýmkoliv, když prostě není fully zlobr. Třeba přečůra není? Nemusím se tolik připravovat a snažit se vypadat dobře. To je true. Že asi neřeší jako, jak vypadají a takový věc, jaký povrchní podle mě. Je pro ně jednodušší získat jakoby místo jako v práci, nějakou pozici vyšší než pro ženu? V kupování dárků. Počkej, proč by to ale reálně bylo lehčí? To prostě záleží na tom grindu, ne? Jakoby když to teďka převezmeme, prostě záleží na grindu, ne? Když ten týpek to bude grindit tu práci a bude v tom prostě profík, teda ta týpka, tak to může mít ta týpka klidně. Místo jako v práci, nějakou pozici vyšší než pro ženu? V kupování dárků, rozhodně. To nechápu. Nemají menstruaci, nemusí rodit. Nemají... Ty taky ne, to fakt. Třeba ženský problém jako menstruaci. Neroděj, nemají menstruaci. Takže GG, takže v podstatě jediný, v čem to mají lehčí, je to, že nemají menstruaci. Ty... Mají lehčí balení holek, než mají lehčí balení kluků, prostě. Ne. Nemají menstruaci. Nemají jako každý měsíc bolesti. Jak... Kamu tady vidíš, že prostě holky to mají free jako kot, dosa to tady vidíš. Jediným všem mají kluci lehčí, nemají bolesti, menstruaci, kamo prostě. Jde to, že to prostě já třeba umírám. Nemusí rodit. Neroděj. Nemůžeme vytlačit menč. Nemají krámy, nemusí rodit. Nemusí rodit a mít krámy. No ale jinak to jako moc lehčí nemá, já bych to úplně jako nerozdělovala. No konečně, true, čabajko. Ve všem. Já jsem si, že to nemají lehčí. Mamky to mají lehčí. Celkově, že konečně společnost víc jako přijímá, bych řekla. Když jsme nadřazený? Myslím si, že jo. Toho, že třeba že nemají dost často problém se sexuálním obtěžováním. Může samozřejmě taky, ale protože ne, nebo jak u těch žen se to vyskytuje častěji. Radši menší asi, ne? Jo. Asi moc velký spíš. Menší. Asi tam malej. I malej kašpárek dokáže velký divadlo. Moc velký. Asi větší. Moc velký, tak největší. Aha. Tak, ten menší.
záleží, jak s tím umí, ale taky asi lepší větší. Kam mě tahle typka jako připomíná, někoho? Asi ten menší, to jo. Já si myslím, že to tak jako asi nezáleží, když člověk, když kluk umí, tak umí. Já jsem velký. Tak jasně, že větší. Moc velký. Ty má asi oba. Kam moc velký. Přesně, ale to se bavíme třeba o Viktor. Moc velký se bavíme třeba 30 cm. Toto je taká kunda, že keby mám o pár rokov víc, tak ji rozjebem. Okej. Okay. Záleží, co budou jako menší a co moc velký, že jo, ale. Obrovský. Radši menší. Radši asi menší? No, moc velký, to je špatný. To je hodně špatný. Takový průměrné, prostě taková odpověď není. Nej, nevím, tak asi. Asi radši moc velký. Jako nejlíp je zlatý střed, ale asi velký. Radši, no průměr, no. Menší radši. Menší. Starší nebo mladší? Starší nebo mladší? Starší. Asi radši starší. Ale když má peníze, starší. Tak to je jedno. Starší. Na starší. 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 Spíš starší. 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 Doufám, že to nějaká drobná. Ne, já jsem kluka, ten byl mladší, ale teďka spíš starší. Starší. Je mi to asi jedno. No jako asi starší, ale ono záleží, že o člověku. Jakože může se podle mě stát, že nakonec je ten mladší. No. Starší. Teď mám mladšího, ale radši mám starší. Je důležité, v jakém autě kluk přijede, jo. Je důležité, v jakém autě kluk přijede? Ne. Ne, vůbec. I když nemá auto, tak je to jedno. Ne. Hlavně, když umí řídit. Ne. Ne. Možná trošku? Ne, no, podle mě, kdyby přijel nějaký týpek v autě a nějaký týpek ve fábce, tak podle mě mají jasno. Ne. No tak nám holkám se to líbí, ale není to nějak důležitý. No jako dělá to nějaký dojem, ale že by na tom vůbec záleželo, asi ne. Čau, Jardo. Myslím si, že ne. Já vám nechápu, protože když tam je tahle týpka, tak je tak, mně přijde ta kvalita té kamery úplně dojebaná vždycky, když tam, já nevím proč. Pro mě ne. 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 Vůbec. Ne. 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 Boty nebo účes? Účes. Asi účes, před dosá boty nezáleží vole na tom. Účes. Boty. Účes. Účes. Ale záleží jak to berou, že jo? Jakoby jestli berou boty, jakože boty, co dobře vypadají, nebo jakmile vidíš, že má drahý boty, tak si zase od toho klasicky něco odvede. Asi boty. Já jsem uchyl na boty. Účes. Boty. Účes. Oboje je důležitý. Nevím, asi účes. Nevím, účes dosáhá. Kamo dosáhá účes. Chceš mě říct? Že radši bys byla, aby byl týpek v nějakých ale insane designer botách a měl prostě na hlavě nějakou totální sračku, kámo. Nenapadá mi žádný účes, ale prostě nějaký totální hovno účes. Abo radši bys měl, aby měl dobrý účes a přijel v kroksách. Když ty boty, tak taky jako je to důležitý a účes lepší. Účes, to prostě mě účes. Účes. Účes mění člověka mnohem víc než boty. Účes. Vlasy, účes. Asi jako účes určitě ne, prostě boty koupí nový. Tak účes. Boty si může sundat. No, ne asi. Účes. Účes. Ne, je přežit, ty co řeknou, boty jsou dosáhá braindead prostě. Oboje. Čistý boty a zároveň u kluků dělají vlasy hrozně hodně. Když tam přijde čeklat s Travisama, tak jim to nevadí. Ne asi. Ale tak zas, já nemyslím jako, že máš třeba plešku, ale myslím úplně jako ty extrémní účesy, že jo, že tam mají prostě úplně, že to vypadá fakt hrozně, kámo. Jako takhle to myslím, jako, že by si vybrali radši boty až extrémní účes. Takže jim to vytvaruje ten obličej.
Holka může mít sex, když chce, do hodiny, když je do větru.